krásný den. Dnes je 8. září a je neděle. V pátek hlásili, že v sobotu počasí, že v sobotu a v neděli bude pršet. Tak já jsem si skoval borůvky a některý a rybíz, tak abych mohl teď natáčet, aby mě to nezmoklo a bylo to jako, tak jako v pohodě. Tak vám ukážu krátké záběry na borůvky, tak jak mě narostly. Jsou pěstovány v nádobách už několik roků a je to plný plodu. Dokonce mě sem lítají i kosy, našli si to. Vylihly se mě dvě hnízda, takže vyletělo asi 6 mladých kosů, tak se mě stále zdržují kolem zahrady a chodí si i na borůvky. Tady už jsou borůvky odplozené a otrhané, ale přesto, že je září a já sklízím borůvky a poměrně dost plodu je, už všichni chodí sbírat do lesa houby, borůvky už jsou pryč a pojďte se, co mám borůvek. Jak který keř, některý je raný, některý je pozdější. A teď taková zajímavost, ryby. Je 8. září a podívejte se, ten nádherný rybíz. Je v nádobě, už je 7 roku starý, ale těch plodů, to je úžasný. Tak uvidím, jak dlouho se mě ty plody ještě udrží. Chodím a odtrhávám si hrozinky nebo hrozny. No a mám krásnou svačinu. Takže to je taková zajímavost o rybízu. Tady mám stromky angreštu. Ty už jsou taky 7 roku staré, ale ty už jsou bez plodu. Teď jsem se dostal k další rostlině a to je angrešt, který už je 16 roku. 16 roku je pěstovaný v nádobě. To je taková zajímavost. A teď další zajímavost. Tady jsou vysázeny rybízy, angrešty a černý rybíz. A jsou zakrslí. Ta podnož je jenom půl metru velká. A tady už je naroubovaný černý rybíz. Je to udělané z toho důvodu, pokud se to sází do země, do volné půdy, tak když prorůstá tráva, tak se to tam proplétá mezi větvemi a je s tím problém, tak proto je to naroubovaný na půlmetrově podnoží. Musí se k tomu dát taky kůl. Ale já to dávám do nádoby. Mám připravený takovýto kříž, je tyčka železná, to je potom opora a k tomu se to přivazuje. No a takhle to potom vypadá, když se to vysadí. Krásná podnož, silná, k tomu se vyvazují ty výhony. No a máte na balkon nádhernou rostlinu. A můžete si pěstovat černý rybíz, červený rybíz, angrešty a máte to ve formě zakrslé. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl dneska ukázat a těším se na jaře někdy. Naschledanou.